jsem viděl zloděje, pomůžeš mi? Jasně, po škole v parku, jo? Jo. Hele, řekněte mi to taky, já to chci taky vidět. Sedni. Tak co, půjdem to říct do ředitelny? A co když to byl její mobil? A co když ne? Hele, tak já zkusím zavolat Martině, třeba nám poradí. To je divný, nebere to. Z castingu. Už to chci vědět. Vypukne. Jsem nikdy nechala mobil. Jako ztratila, jo. Jseš husa, to byl novej? Naš mě zabiju, až to zjistěj. Ty jsi nikdy nechala mobil, jo? Nemusíš to tady všude vyřvávat. Tak promiň, já ti to nemůžu. A nenechala se ve třídě. Nevíte, kdo šel poslední? Já vím, že po nás jste malí parkanti. Čau. Čau. Marťo, proč mi jako nebereš mobil? Volala jsem ti snad 20krát a posílala jsem ti i SMSku. Nikde ho nechala, Káče Skoratická. A nevíš o tom náhodou něco? A nevíš o tom něco náhodou ty? Já, proč já? Jen jsem něco zaslechla. Co to meleš, já mám svůj mobil, kde mi na něj zavolej. Ale našel jsem ti ho včera. Je, kde byl? Ale pod koňkoši, buď ráda, že ti ho kuzičky nevysypali. Jen jestli nekecáš.